Čau, vítejte u dalšího videa. Možná jste viděli předchozí video z Brainoutu, kde jsem byl sám a odkazoval jsem se na mého bakalářského vysokoškolského přítele Tomáše. Že jo, Tomáše, ahoj, vítej. Ahoj, jediný důvod, proč tady jsem, je, že nám zavřeli školu kvůli koronaviru, brácho, takže prostě mám čas natáčet, díky, ahoj. Přesně tak, Tomášovi zavřeli školu, takže pište do komentářů nápady na další vaření s Honzou Hroudou a Tomášem Klátkem. Oh, my máme vlastně ty DIY a tyhle ty věci připravené. Kámo, musím to udělat dřív, než zavřou nákupáky. Máme pro vás teď několik videí v plánu, nemusíte se bát, ale teď si potrápíme naše mozkový závitky v tady té nejjednodušší hře na telefon. No a máme tady level 13, kterým dneska začneme. A hrajeme jako... Piškvorky, já jsem nevěděl. Nevěděl to slovo, jo. Tik-tak tou, že jo, ale no, jasně, no. V češtině piškvorky. No a tohle bude zase nějaký poděl. Musíš vyhrát tuhle hru. Ty to můžeš dát kamkoliv a ona vyhraje. To dáš sem a ona udělá tohle. No jasně. To dáš sem a ona vyhraje takhle. No jasně, no. Tam bude v tom nějaký jako triček, který mi bude muset... Jako... Tohle bude nějaká zase primitivní věc. Tohle se bude naprosto. Všichni budou brečet v komentářích a nám bude trvat, než na to přijde. No ne, tak jakoby... Jako ať klikneš kamkoliv, tak prohraješ, to je jasný, to no, víme. Protože má dvě možnosti a ty ano. Máš jenom jeden tah, tak to je jasný, to je jasný, že prohraješ. Takže v tom musí být něco jiného. To bude něco úplně... You have to win the game. Počkej, co, nedá se přehodit, že ty budeš mít křížek na kolečko? Nedá se to jako přetáhnout? Bylo by to, dál že bys to vyměnil a pak bys vyhrál, protože bys vyhrál 100%. Ne, nic tady jakoby nejde přetahovat. Že bys byl Zoe a pak bys vyhrál, že jo? No jasně, když já bych byl Zoe, tak by to bylo skvělý, ale... Kámo, to bude zase něco strašně primitivního. To bude něco extrémně primitivního. Jak jinak, samozřejmě. Jsem retardovaný, nebo... No! Kliknul jsem dvakrát najednou. Ty si prostě udělal dvě kolečka najednou. Ano. Což sice nemůžeš, ale... Ne, ale vyhrál jsem. Hele, není důležitý, jak vyhraješ, ale že vyhraješ. Next. Mě bolej tyhle ty hry, fyzicky mě bolej, normálně. Ne, díkuře. Tam bude zase schovaný někde pod někým, nebo... Find the chick. Je tady nějaká jazyková bariéra, nebo... Co je za problém, jako? Nemůžeš to udělat jedno třeba monster kuře, nebo? To si nedokážu představit, jak úplně. Find the chick, najdi kuře. Nebo to může být najdi holku, ale tu tady asi hledat nebude. No jasně, to ne. Jakože do toho prostě třískneš a ono se něco stane. Ne, tam bude zase něco hloupýho. Vždycky to je hloupý. Tady v té hře je vždycky všechno hloupý. Já nechci, proč? Proč se zabýváme tady tou nejjednodušší, nejtěžší? No počkej, jo, aha, ne, tak nic, tak to jsem se nechal zmást. Nevím, zaklepat telefonem, kámo. Líbí se mi, jak zkoušíš jezdit prstem jako po celém telefonu, ale nic to vůbec prostě nedělá, jako. Jako je mezi nima nějaký rozdíl? Ne. Kromě toho, že jsou jinak velký? Jinak jsou stejný, ne? Nejde ani zvětšovat, zmenšovat. Já jako musím říct, že velká výhoda toho je, že tady máš prostě omezený jako počet špatných odpovědí. Protože jinak by to dopadlo špatně už. Já si nechci dát tu nápovědu prostě na druhým levelu. Ne, to samozřejmě, to je ponižující, jako, ale find the chick. To není tak něco jako 4 plus 5, že jo? Je 9. A tady není nic prostě. Jsem si vzpomněl na komentáře u minulého videa, kde je třeba tak 300 komentářů, je to 54, seš úplně retardovaný. A pak prostě vidíš, jak ty lidi se zrovna koukali na to video, jak to dokoukali, a pak ten člověk odpoví sám na svůj vlastní komentář, něco jako, aha, sorry. No, aha, tak ne. Kavo, kde tady máš najít kuře? Já... Klíč? Asi jo, jako já asi jsem prostě úplně retardovaný. Jakože vyklepeš kuře ze slepice. Ze slepice, ano. Takže to bylo klepání, vole. Ale prstem klepání, ale ne telefon. Co to je za... Jak moc je to retardovaný? Oh, find the darkest color on the screen, je to text. Jo, no, jasně, no. Easy, to jsem nemusel ani... Znám tady ty poděly. Ne. Budem to počítat? No. H, E, I, R, S, 5. To by bylo písmen, a ne vlasu. To si myslím, že jako nebude ono, hele. Kam, ale počítání to taky nebude. Tak
Já nevím, tak zkusme to spočítat. Co dát prostě jeden, jakože má jenom vlasy, že to jako, ne, dobře. Jako spočítat tady to. No, tak asi to budeš muset spočítat. Jo, aaaah, on má paruku, jo, takhle. On má paruku. No jo. No jo, přišli jsme na to. Nás neošálí. Ne, ne, ne. Pomož káčátku napít se vody. Jakože... Jak mě hádat, nebude moc pít z té kaluže. No jasně. Jo. Aha. Jo. Jo. No tak tím lidi tak jako zase, vyřešil se to rychle, že jo? Vyřešil se to rychle, dobře. To je dobrý. Can you solve this? Jo, tady podle mě se taky budeš muset s něčím hejbnout, ne? Že tam jsou špatně jako tečky, čárky nebo něco takového, ne? No tak jako bylo by to dva, že jo, ale... Se obávám, že to nedává jako smysl. Počkat. Tady bude něco, tím jak je to napsaný, jo, přetáhnout jako dva, jo. Tak. OK, dobrá, hele, zatím to pořád dáme, teď to dáme jednoduše. Najdi něco k jídlu. To nebude steak, to bude nějaká sračka, nebo to je steak. Jo, klepání, no jasně, no, jak jinak. Ne, podle mě, když dáš steak na talíř třeba. Jo, nebo to není steak, OK. Jo. Jo, takhle, ty musíš dát... Ty jsi z toho vyrobil steak a já jsem se ho snažil umejt v kyblíku. Já právě myslím jako na talíř ho dát. Ježišmarja. Já jsem musel vyrobit steak. Ty si ho vyrobíš. Easy. Ale kámo, dneska nám to jde? Dneska nám jako to jde? Zatím to jde docela dobře, no. Pomož králíkovi vyhrát. Jakože ho tam přetáhneš? Jo, že je budeš držet a on tam doběhne, nebo já... No, on se taky zastavil. Jo, a, jo, musíš... a jo. Počkej, tak... Jo, jde to, jde to. Mačka go. Teď držím takhle dva prsty na nich a mačkám go. Jo. Nice. Dobrá. Je to tak jednoduchý. Pomoc, kde je můj prsten? Snědl ho pes, kámo. Musí si dát konzervu a pak ho vyprdne? To dává smysl. No. Že ho... Jo. Tomáš, jsi genius. Kámo, geniální. Geniální. IQ 300 hrát, ty vole. IQ milion. Pomoc žirafě sníst jablko. Jako shakenout ten strom, no, jasně, ono spadne. To nefunguje? Nemáš s tím nějak mávat? Nebo do toho musíš jenom klepat? Shakeovat nepomáhá. Já bych se i nedíval, kdyby to shakeování bylo, jen je to ovládání trošku retardovaný a moc se tomu nechce. Jo, přesně tak. Ne, shakeování to není. Aha. Jako mě dává smysl to shakeování, že by prostě spadlo to jabko dolů. To ona jako žirafa se dolů vohne, že jo, tak to by nebyl pro... Ne, že by ta hra byla jako logická v tomhle smyslu, jo, ale... Zkusím zašejkovat jako hodně, jakože... Je dobrý, jak není vidět ten telefon. Děkuju. Mnohem lepší. Furt je tam křížek? Furt tam je křížek. Ne, takhle to nebude. Ne, tak tím to není. Šejkování je moc prvoplánový. Help the giraffe to eat. No jasně, no tak ale musí se k ní nejdřív dostat, aby ho snědla, ne? Teď to je nesmysl. Ty roztáhneš krk. A teď to nešlo. To musíš jako dvěma prstama. Já říkám, ono, to nebude tak složitý, no, jen ne. To ovládání je tak retardovaný, že na to nepřijde. To jsou bullshity, aby tě to... No jasně, no smoking. No smoking. Takže dáš to přes tou cigaretu. Nebo dáš cigaretu pryč? Uvazíš ji? No, něco takovýho. Zkusil jsem no, to. No tak jako... Jak to je interaktivní? Bylo by to horní kolečko na té cigaretě. Co to típnul? Musel si kliknout jsem, hodně. Ano, tím, že jsem dvakrát kliknul jenom tak, na ten typ zapálený. Takže když zapálený. Si klikal vedle, tak to nefungovalo jo. Na tu cigaretu, ale když si kliknul... Začínám s toho mít trošku trigger. Dáváš 3 penízky do prasečí banky. Kolik tam je teď? To nevím. Záleží, kolik tam bylo. Teď je tam 0, ne? Možná. Když tam nic nedáš. Počkej, zkus. Teoreticky je to pravda? Ne, tak zase tak jsou. Jednoduchý to nebylo. Takže tam nějaký... No, 3? Nebo 3, no. Ne, tak to bylo moc jednoduchý. Tyhle ty easy věci to nejsou. Zkuste jako do toho bouchnout, že bys to rozbil, jako prasátko se rozbíjí, ne? Jako nemusíš si rozbít telefon. Stačí rozbít to prasátko. No. V tom vědět, kolik tam je. Počkej, jako pokud, to je jako puting, takže jako když dáš 3 mince do prasátka, tak kolik jich tam bude? Takže musíš dát nejdřív ty 3 mince a pak napsat 3. Jo, takže dá se to rozbít. Dá se to rozbít, ale až potom, co tam dáš. Ale kolik jich tam? Jako... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Teď jich bude 0. 13, 14, 15. Nebude jich teď 0, když jsi to rozbil? Ne, tak jich 15. 15, okay. Nice. Takže to šlo rozbít. Jsem tak hladovej, udělej něco k jídlu. Jo, takže zase musíš vejce, no jasně. No, teď na to dáš a máš vejce. Geniální. Tada! Kolik je minimální počet tahů, aby jsme udělali kruh do 8 přesných dílků? To je jako pizza, ne? 4. 1, 2, 3, 4. Ne. Počkej, takže uděláš 2, to jsou 4. Počkej, teoreticky. Když přidáš, tak to je 6, takže to musí být 4 tímhle způsobem. Není to zase nějaký jazykolam, ne, nebo něco? Ne, to si nemyslím. Cut to cut a circle into 8 equal parts. Jakože je papírovej, tak ano. To přeložíš a pak to jednou. Já jsem to přece jako pizzu, já nevím proč. Kolik je tady mravenců? Hele, ale toho se už začíná opakovat, protože tady podle mě se bude dít jediný jako to, že tady je pod tím nějaký šutr a oni z toho vylezou, že jo? Jo, takhle. Že jo, protože 2, 4, jako pochybuju, že jich to je prostě 7. To jsem myslel, 8 jich tam asi nebude. Takže budou někde pod tím, no jasně, v mraveništi. Nedá se ten kámen jako odhrnout spíš, než do toho bouchat? Jo, zvětšit. Jo, a kolik jich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak 17? Nebo počítám blbě? Co zjistíme hned? Jo. Tahle hra není vůbec tak těžká, když pochopíš ty její principy, no, jasně, no. Který my jsme teď pochopili. Počkej, bude tohle zase nějaký bullshit? Jako jo, to minul. Bude, to je jasné. A nebo je to zase něco, co má nějaký pattern? Protože si ne, tak se fakt... Jako já vím, že kdyby to bylo 7, tak to je moc hloupý. Hmm. To je jasný. Takže když jsou jenom nuly, tak to je 0. Když jsou nuly a tohle, tak to je 1. Když jsou 3 nuly... Trojka a poslední. Není náhodou... 10? Není 0, jakoby odečítání, že to jako mínus. V jakém formátu se zapisují binární čísla? To má 5 čísel, 5 míst to má? Co to nevím, upřímně. No kdyby 0 byla samý nuly a jednička byly 0001, jako v binárním kódu, tak stačí zjistit, co v binárním kódu znamená 01001 a pak zjistíš, co to je za číslo, ne? To je dobrý point. 0, 1, 0. To by bylo 9. Tak zkus 9. Je to 9. Což genius, Tomáš. Což genius. Je dobrý point. Nemáš přetáhnout motýla nad ten text a tam na to kliknout? Nebo něco takového? Jo, tak tam žádnýho nevidím. Jo, ten text se dá posunout, ne ten motýl, no jasně. Bože. Ale jo, tak smysl to dává, no. Dává to smysl, samozřejmě. Prosím, zapni větrák. To nebude asi jenom kliknutí, to musíš ten drát nějak dát dohromady, ne? Turn on the fan. Ooh, what's up, how you doing? Já jenom nevím, proč s ničím nejde. Mě strašně vytáčí to ovládání. S ničím nejde hejpat, kámo. Jako nápad je to dobrý, ale myslím si, že to bude mít co dočinění s tím drátem, jako. Ty musíš přijít na to, co? Ten drát se posunul. Počkej, ty jsi někam kliknul a posunulo se to. Nebylo to spíš, jak si tím házel? Nebo máš halucinace? Ne, přísám, že se posunul, že byl mimo obrazovku. Jo, vy to teď nevidíte, jo, ale Honza tady jako šíleně tříská do obrazovky a snaží se prostě klikat na ten drát a nic to nedělá. Teď to možná i slyšíte. No, to uvidí, protože oni vidí tady ten dotek jako... No, to je pravda, no. Co? Že se dotkneš těch dvou stran toho drátu, protože lidské tělo převádí elektrickou energii. Tak geniální. Jako jo, že... sice by si do sebe poslal 220, ale v pohodě. Ale jako fungovalo by to. Nic se nestalo, v pořádku. OK. No, a já si myslím, že tady to přesně můžeme ukončit. Zvládli jsme vyřešit celkem dost levelů, spojili jsme vysokou školu, vysoké školy a vysokou školu Louis Vuitton, brácho. Oba dva jsme pracovali ve společnosti Durex a jsme na mateřský, ale určitě ne dovolený. Povaleč ve společnosti doma, kam. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, lajkujte, komentujte a vidíme se zase příště. Čau, pa, Petr pa, pa. Mára. Čau, Petr Mára, nový video. Tak to vyndáme z krabice. Wow.
Wow, tak to je třeba úplně nádherný. No tak. No. Wow, já fakt nemám slova, to je strašně pěkný. To je strašně pěkný a já budu hledat způsob ve svém životě, jak to udělat, abych si takovýhle produkt mohl pořídit domů a nějakým způsobem ho využívat. Wow, já nemám slov.